Tolikrát by si jeden myslel, že už je tak spadnout nejde. Všichni víme, jak chudaška zaška se zemí. A nikdy na světě snad to prázdnější místo než teď, uvnitř tebe. Někdy se prostě velkýmu pádu nelze vyhnout. No. Možná to ještě nevíš, ale právě tohle je ten největší dar. Protože každý velký pád, roztříštěný se, bankrot, nebo pocit bezmoci jsou začátky. Začátky velkýho příběhu. No a tyhle začátky tě posílají z křižovatky neznáma na správnou trasu tvýho štěstí. A na konci každého velkého příběhu tě čeká velký vítězství. Tak žij svůj velký příběh a pokračuj. Věř, běž a dokážeš.